Práskač. Film o nešikovném duchovi, který potřebuje najít sám sebe, aby se naučil strašit. Letos konečně v univerzitním kině Skala. O ročník 22. filmového festivalu Fakulty informatiky byl velký zájem. A velmi se těšíme z této účasti lidí. Co se tak dívám kolem sebe, tak je tu dost lidí na to, abychom mohli říct, že se nám povedlo. My jsme měli na dramaturgii asi kolem 35-30 filmů, z čehož nakonec se dostalo 15 filmů tady k nám na festival, 11 jich soutěží a zbytek je potom v bonusovém bloku. Může se přihlásit vlastně úplně kdokoliv, většinou to jsou studenti z jiných škol skrz republiku nebo i skrz Slovensko nebo jiných zemí. Filmy to jsou z ostravské školy, z Písku a určitě ještě z nějakých dalších. Režisér Viktor Strmiska z komedii Práskač byl s reakcí diváků spokojený. Skvělý, já jsem myslel, že to neudělá takovou jakože reakci, takovou pozitivní, ale nakonec to vyšlo a jsem hodně rád, překvapilo mě to. Diváci mohli pro své favority hlasovat. Obecně mě zaujaly filmy, které byly animované. Líbil se mi film s Rajčetem. Sestry. Asi tím netradičním provedením. Každý byl něčím odlišný a vlastně krásný. Nejvíc se mi líbil film Příliš veľa balónů, protože se mi líbilo, jak dokázal stvárnit věci, které jsou hrozně těžko uchopitelné a nedají se jednoduše jako vyjádřit, a tam to prostě všechno jako zapadalo do sebe. Eva se díky tobě konečně usmívá. Cenu diváků vyhrála komedie Parazit, na kterém se podílel Radek Barták a Jaroslav Vujtek. Trojici kamarádů dojde nedostatek bylin, zvaných parazit. K získání této byliny tak využijí přítele od Aničky, který je nucen k zoufalým činům. Diváky na něm nejvíce zaujal překvapivý konec. Je to výborný pocit. Je to fajn, jakože se ta práce nějakým způsobem zúročila. Našel jsem na Tinderu jednu sečnu, tam mi dohodila herečku, které jsem řekl, že tam bude přirážecí scéna. Jo, hledejte herce na Tinderu. Určitě nás teď hledají. Vítězem letošního ročníku odborné poroty se stala Taťána Pavolková se svým filmem Příliš veľa balónů. Drama, ve kterém hlavní postava Eva vzpomíná na oslavu narozenin. Jsem absolutně ohromená, protože jsem to nečekala. Tím, že už jsem to viděla mnohokrát a sama jsem si to strihala, takže jsem tam viděla strašně veľa chyb, raz mám úplně skvělý pocit, lebo mám pocit, že ta energie, kterou jsem do toho vložila, naozaj stala za to, že ten film mal zmysel. A jsem moc pyšná i na celý svůj štáb. Diváci se po promítání filmu přesunuli do Art Baru druhý pár, kde zakončili festival. Promuny TV, Lukáš Bastl a Eliška Marinská.